při vytváření vaší vzdělávací aktivity, kurzu, semináře, workshopu, přednášky, nazývejte si to opravdu, jak chcete, je nutné pamatovat na takzvané výukové jednotky. Výuková jednotka, známe ze základní školy, je 45 minut, ta základní. Ovšem, ve vzdělávání dospělých je povolená taky 60-minutová sekvence nebo 90-minutová sekvence. Takže vaše výukové sekvence by měly vypadat následovně. 45 minut, přestávka, 45 minut, přestávka, nebo taky. 60 minut, přestávka, nebo taky. 90 minut, přestávka, 90 minut, přestávka a tak dále. Nezapomínáme, že přestávky mohou být 5 až 15 minutové, u někoho třeba i 20 minut. Pokud tam máte obědovou pauzu, tak si zase nastavujete jako lektoři sami. To znamená půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, hodina. Ale nezapomínejte, abyste byli jako lektor včas na místě připraveni, než se sejdou účastníci. Takže vám přeju při sestavování vašich vzdělávacích aktivit, aby výukové jednotky 45, 60 a 90 minut byly vždy včas zahájené.